Mravence, to je kaluž, to je přímo, to je bazén pro obry. Zuz, to je bazén pro obry. Chudé autobus. Ten pán se nám úplně projde. Hej, to chce potřebovat. Ten zelený to projel. Ale on, to, on tam jde určitě bosky. Hej, to je borbu. Najděte dneska zlý potopa. Jejda. Ne, oni to nedají. Tenhle určitě. Hej, ale tady se dá vytěčit. Tenhle na chladách to asi nenabere. Autobus to dál, autobus to dál. Hej. Ještě ten druhý, co nás vezl. No, ten to nedá, určitě jen, že to. Jejde, ty nedáš. Hej, a ty sanitu. Jo! Thank you.
Že to když tady takhle si jde auto nebo hra do toho. Takový teď je tady takový... Hej, dívej, Andrej, jak ho pak jete o tom sloupu. Tak ten, až po ten... Ale opáš se o tom šlápnu, že tam to... Tak nohou. Pokaz mi, že tam se nečo. Tady je na silnici, se něco zmizelo. Thank you.